Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího videa a dneska je to videjko ze hry Fortnite, je to další část a dámy a pánové, mám už konečně tenhle ten skin. Musel jsem si vylevelit celý Battle Pass, takže jsem musel vyexpit celý hvězdy, abych měl tenhle ten skin. To znamená, že jsem si to vyexpil, takže mám kompletně celý Battle Pass i s tímhle skinem, takže jsem za něj rád. A tohle je mega hustý, dámy a pánové, bez skinu a se skinem, oh yeah, prostě luxusní skin ever a těším se na další season, protože další sezona má být, tady ta má končit totiž v březnu a další season má být, vlastně další season má být v březnu, takhle jsem to chtěl říct, no, jsem se spletl, chapter 1 season 2, teda chapter 4 season 2, omlouvám se, pokud to teď pletu. Nevím, jestli jsem to teď spletl nebo nespletl, očividně nevím. No, budu muset rázat ten palec nahoru, odběr zvoneček samozřejmě potěší taky. A jinak už jsem level 121, to jsem si samozřejmě taky vyexpil, takže můžu vám to říct. 121, to jsem si samozřejmě vyexpil, ano. 121, to jsem stihnul dnes nějak tryhardit a vyexpil jsem si to. Nekecám vám lidi, jo, stihl jsem si to fakt vyexpit a bylo to docela fušku. No to je asi všechno tomuhle z tomu. A Keymaster, že budu mít dva klíče, výborně. To chci. Mám sniperku, takže se snad doufám i trefím. Tý správný vzdálenosti, že? Podle toho se stříhám, vydám to nějak. A asi tak, no. A to je víceméně celý. Ale, legendární sniperka. Výborně. Tady jsem někde nechal to vozítko, nevím kde je. Je motorka, hele. Výborně. Pojď. Boom. Hell je. Není tady někde týpek? Tak tohle bylo jednoduchý, no. Měl u sebe. Ale Maven Auto Shotgunku, jo, měl tady u sebe, aha. A klíček dokonce, výborně. Mám slurp, jo. Ten si můžu dát, abych si doplnil shieldy. Proč ne, že jo? 16 lidí, já bych to cítil na výhru dneska. Takže doufám, že bude i ta výhra. Hele, kladivo. Kdyby si to vzal místo ty sniperky, no. Neberu. Samozřejmě opět hraju mod bez stavění, jak už znáte. A budu moc rád za ten palec nahoru samozřejmě. Odběr zvoneček, to je aspoň tady stavba. Jinak ta grafika je fakt deheberoucí. Opravdu se na tom dali záležet vývojáři z Epic Gamesu a fakt je to luxusní. Těším se na další season, protože aspoň bude o dost zajímavá, doufám teda, a přibědou taky nějaký nový lokace. A toť vše asi, no. Tyjo, tady těch věcí. 15 lidí, ne 14 lidí. Remaining. Jsem zvědavý, jestli vyhraju nebo prohraju. Teď otázka. Teď dostanu snipe a někdo mě zabije. Dva big shieldy, tak to jo.
Medkit nemám, to je velký špatný. Jako potřeboval bych medky doš, no, někde najít, no. Nevím, jako, kde mám najít medky, ty jako ženo. To je další problém. A to je ten problém už, no. 11 lidí zbývá. Takže 10 lidí. Ouje, ouje. To mám rád, to mám rád. Chci vítězství. Jako s 2 kilama to není to tak špatný. Čekal jsem to o dost horší. Jo. Tohle to ještě zkusím nějak stihnout upravit a ještě co nejrychleji vydat a dnes bych chtěl udělat i streamoš. Mám to v plánu, takže dnes bude stream z Fortnite. Takže když tak doražte. Budu moc rád, když dorazíte ze streamošu. A vše. Jenom zvítězit. To je další věc. Tohle se skočím. Easy. No takže Battle Pass mám teda komplet. Což je bomba. A teď jenom čekat na další season, no. Vše asi. S tím kladivem tady jako tryhardíš. Aha. Kdo si mě označil? Au. OK. Tohle byl docela snipe jako pěknej. Au, au, au. Já si fakt vezmu to kladivo. Tyvogo, ne! Jo, tak takhle. Tyvogo ze všech stran. Třetí místo. Jako za mě spokojenost, jako třetí místo. No, já si myslím, že už se s náma pro dnešek asi rozloučím. Takže, pokud se vám tohle videokoliv bylo, budu moc rád za palec nahoru, odběr a zvoneček, potěší. A jo, mám level teda... tohle je nějaká kravina. Mám teda level 121, takže to je za mě suprový. Jinak jsem si to vyexpil, takže... A pak jsem za to získal ty hvězdy. Jak vidíte, už mám teda vyexpený celý ten Battle Pass. To vám můžu ukázat, že mám všechno vylevlený. A děkuju moc za pozornost, budu moc rád za palec nahoru, za odběr a zvonec a uvidíme se u další části ze hry Fortnite. A děkuju moc, že mě odebíráte, že lajkujete, že komentujete a u dalšího dílu se uvidíme možná zítra, dneska bych chtěl udělat ještě ten streamec, takže
Tohle to video se ještě pokusím se stříhat, upravit, vydat co nejdřív, ať to máte na mém YouTube kanále a odkaz na můj Twitch máte jako vždy. Vždycky na hlavní obrazovce se vám ukáže můj Twitch, takže twitch.tv/. My se tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, já se s váma brdneže kloučím a u další části ze hry Fortnite zase čau.